Jmenuje se to rovnátka. Mabel, přestaň narušovat minulost. Jo, říká ten, co narušoval minulost celý den a připravil mě o vepře. Budu si dělat, co se mi zachce. Podívej, kouzelná krabička s čudlíky. Aplikací boty. Hele, mami, hádej, kdo bude v budoucnosti volit. Dámy, klácni. To se dělá, když se něco podaří. Nauč to svý děcka. Dej to sem, musím napravit minulost. Hele! Ne! Ah! Ah! Jde po nás! Budoucnost je hezká. Rybářská sezóna. Už běžím, tučíku! Hej! A je tu! Zase se mi vidět! Ale rozumně! Hleděte! Já! Ten krán se nějak zahřívá! Pálí, pálí, pálí! Co s tím dělám? Já nevím! Kde to jsme? Není to nic než černočerná tma. Mabel, co pak to nechápeš? Přenesli jsme se na úplný konec času! Počkat, proč to tady tak hrozně smrdí? Hele, jsme zpátky v přítomnosti. Ale ve který? Já mám fakt takovou radost. Jo! Dej mi tu věc!